Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechejte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Party and Friends, takže let's get started. No, mám tady připravené karty Padlí andělé. Tak, a v Party and Friends se podíváme vlastně na to, jak můžeme vylepšit své přátelství nebo své kolegiální přátelské vztahy v práci. Zkrátka, anděl nám trošičku zase nakopou ten zadek, abychom nelenivěli, abychom zase něco málo změnili v tom svém životě, abychom nebyli fádní, nudní, abychom pořád nebyli stejní. Je to takové koření vlastně, které nám sypou do života, možná někomu i do očí, co? Takže uvidíme. No jo, někdy, přátelé, potřebujeme takové nakopnutí, abychom se zase nějak vzpamatovali, posunuli. Nevím, mám teď pocit takové potřeby, jako být nakopnutej trošku. Možná to je tím, že máme ten podzim, že jsme všichni ukňouraní, že jsme všichni unavení, že se nám chce spát, že jsme nemocní, že jsme nachlazení, že jsme předřený, že jsme utahaný. No, tak andělé nás trošku zase pošoupnou. Takže kde co máme změnit? Dobře, cítím to. Neříkal jsem to. Jsme ukňouraní. Trošku moc si stěžujeme. Trošku moc si stěžujeme na, řekněme, naše vnitřní bolístky. To, co nám ten život uštědřil, co nám všechno udělal. Vlastně je to karta takového vnitřního zoufání, ze kterého nevíme, jak se dostat ven. Protože si pořád připadáme nespravedlivě hodnocení, nespravedlivě souzení, nespravedlivě zakotveni ve svém životě, že jsme nedostali příležitost, že jsme neudělali tohle, že jsme neudělali tamto, nebo že jsme to nemohli udělat. Takže ten padlý anděl Mirek představuje nějaké penzum vnitřní bolesti, které v sobě neustále nosíme a už tím druhé asi trošku štveme. Mně není dneska dobře a prostě jako včera to bylo hrozný, jak mě bolelo břicho a pak večer mě ty křeče chytaly. Už třeba jenom tohle, když řekneme někomu v práci ráno, když ho potkáme. Tak ten druhý co? Ten druhý na to zareaguje. No a jak mě bolelo to břicho a jak já jsem měla křeče. Že tam začne takové předhánění v tom, kdo se cítí hůř. Tak a teď my máme něco změnit. Takže možná bude na čase říct něco na způsob. Mně už je to nepříjemný o tom hovořit, tak teď to řeknu naposledy a pak se už k tomu vracet nebudu. A pak se vždycky chytíte za jazyk, abyste zbytečně o těch věcech nehovořili. Abyste vlastně nenarušovali nějaký vnitřní proces třeba svého léčení. Že si dokážu představit, že ze své psychiky si rozhodíme svůj močový měchýř, který nás potom začne pobolívat mnohem víc. Dokážu si představit, že bolesti břicha vzrostou, křečí bude víc. Takže já se vlastně musím naladit na to, že jsem dokonale zdravý. Nebo naladit. Řekněme si to takhle. Budu se ladit na myšlenku, která je opačná. Tedy ne, že mám ty křeče, ale budu se ladit na já jsem zdravý. I když to není pravda, tak to tělo získá alespoň tu informaci a může se začít trošičku sklidňovat. Nevím, proč mi to táhne tak k tomu fyzickému tělu. Uvidíme, jaký bude další poselství. Možná, že už přátelé jsou tak trošku unaveni z toho našeho věčného stěžování. No, přátelé, kdo si kdy nestěžoval?
Přiznejme si to, i já jsem si musel tuhle postěžovat v docela random vlogu. Jak jsem unavený. Ale koho to zajímá, že jo? No tak dobře, možná, když to řeknete jednou. Ale když budete o tom povídat každých 5 minut, každých 5 dnů, každých, a doplňte si za tu 5, co chcete, tak možná to někoho kolem vás unaví. A vice versa. Může být vedle vás někdo, kdo to neustále dělá a vás už to nebaví poslouchat. Takže tam bude muset vzniknout nějaká dohoda mezi vámi. Tak víš co, Mílo? Dohodneme se. Každý ráno si postěžujeme prvních 5 minut a pak už se k tomu nebudeme vracet, jo? Pak už se budeme soustředit, protože oba víme, že se máme špatně. Něco v tom duchu. Abyste si teda postěžovali u té kávy, ale pak už v průběhu dne ne. Nějakou dohodu tam udělejte. Tak. Marínek. No jo, tak netýká se to jenom těch druhých. Marínek ukazuje, že má půlku tváře ve světle, půlku tváře má v tmě, takže ano, je tady nějaký stinný aspekt. Ano, někde to děláte taky, takže to není čistě jenom o těch druhých. A ano, jsou tady hodinky, takže skutečně ten čas tady bude hrát nějakou roli. Chodí mi teď udělat si čas taky sám pro sebe. Já jsem nedávno dělal meditaci starý, mladý, nebo mladý, starý. Já jsem ji kdysi tady na YouTube postoval, takže zkuste na mém YouTube kanále vyhledat tuhle meditaci. A pokud cítíte, že jste plní bolesti a že se vám nedaří, a že si potřebujete postěžovat, tak fajn, postěžujte si, ale udělejte to v rámci té meditace a uvidíte, jak se vám uleví. Pravdou je, že když tam budete stěžovat, že vás bolí noha, že vás bolí noha, a říkám to, protože já jsem si stěžoval, že mě bolí noha, a tak se to docela dost tou meditací rozbláznilo. Takže, aby se to vyčistilo samozřejmě. Takže vemte na zřetel, že když tam bude hodně toho stěžování, což je v rámci té meditace správně, že se to trošičku rozbouří, ale pak se to sklidní během dne. Jo, tak abyste neměli, jo, tak já jsem se tady hodinu stěžoval, teď mi ještě hůř. Jsou to procesy, vnitřní procesy, ale na tom si mnohem lépe uvědomíte, jak to fyzické tělo vlastně na tu lítost a na ten smutek a na to žehrání vlastně reaguje. Jak vlastně umožní tomu tělu, aby se na to doladilo. Takže udělat si čas na meditaci. Mladý, starý, najdete na mém YouTube kanále. Hodina kvílení, proklínání, hodina stěžování a možná se v tom najdete, možná vám to udělá dobře, ale možná se budete stydět sami před sebou. Přičemž to není cíl. Cílem je se tomu jako podvolit, cílem je nechat to všechno vyplynout ven. Pak už ty vaše vztahy nebudou tak toxický. Jo? Tím věčným stěžováním, v čem se vám nedaří, co se vám... A nebo to doporučte tomu svýmu kamarádovi. Hele, znám meditaci, mladý, starý, vyzkoušela jsem. Zkus to, třeba se ti uleví. Jo, že něco v tom můžete udělat. A výsledek? Mrkneme na to. A obrátil se mi Lianděl Serge. Ne, náravný výsledek. Člověk si uvědomí, kolik toho má nastřádanýho. Tadyhle vidíme Sergeho, který je propíchaný těmi špendlíky. Tak jo, možná ta meditace nepomůže jenom, když ji uděláte jednou. Možná ji budete muset udělat 14krát. Třeba 14 dní každý den po sobě. A nebo 14 měsíců ji dělat. Abyste ze sebe vyndali úplně všechno. Protože ten padlý anděl Serge toho v sobě nosí docela dost a už mu není možný prakticky ani nic říct, protože jakmile se k němu přiblížete, jakmile mu něco řeknete, tak on vybouchne vzteky. Takže možná tahle kombinace karet poukazuje na to, že je nejvyšší čas s tím něco udělat. No, takže buď se budete muset snažit vy, anebo ten druhý. Bez toho to asi nepůjde. Dobře, výsledek. Anděl Serge má svatozář, ale jak vidíte, mají nad sebou přišpendlenou. Možná jí má trochu moc utaženou. Tu svatozář. Tu jsem četl nějaký vtip o utažený svatozáři. Jo? Že někoho bolela hlava, ale nepil,
nesexoval, nic nedělal, takže doktor konstatoval, že má příliš utaženou svatozář. Takže přátelé, abychom neměli příliš utaženou svatozář, potřebujeme s tím něco málo udělat. Takže já vám budu držet pěsti, jděte do toho naplno a uvidíme se příště. Pa, pa.